příčina toho ze všeho je, že to je postraný, že to už navědu prostě, že to je špatné. Že jste se normálně z nich postrali. Postrali jste se z nich, jo, strach, největší strach má níč, jo, to je, co tam dneska předváděl na tom říši, to je katastrofa, jo. Všichni jste normálně podělaný strachy z nich, že nastoupili za jednorozenci. Tak se z nich podělejte. Takže jak přijde, já nevím, Liberec, tak přijde Jablonec, když se z nich poděláte, protože to je Slovan, protože to je Jablonec, tak se z nich poděláte nebo co? Když to abyste ukázali, že proti vám jdou silnější kluci, že proti vám jdou, abyste se ukázali, abyste na nich zajeli, že fotbal hrát umíte, tak vy se z nich poděláte. A že se takhle musím rozčilit při přáteláku, tak to teda ne. Normálně jste podělaný. Když jste na to hřiště nastoupili, všichni jste měli z kalhotek už. Před tím zápasem. A pak to takhle vypadá, že si z vás dělají prdel. Oni to hrajou, ne jedinýho hráče to hrajou. Nakopnou na tu 15. To je všechno, co oni. A ten vám prostě uteče. Když to, abyste to zjistili hned na začátku utkání, když jste viděli, že on se dostal do tří úniků, takže abyste si ho pohlídali, abyste se navzájem zajišťovali, když uteče jednomu, aby tam šel hned nastoupit další. Ne, když se si ho podíváte, vy mu rozestoupíte cestu a nazdar. Dej si góla. Normálně jste se z nich podělali. Marka tam necháte samotného vepředu, vy dáte balón dopředu, zůstáváte stát, Marku, dej góla. No proti to se už budete spojídat na Marka, nebo co? To tady nejsou naši hráči! Ty váš spasitel, nebo co? Takže pánové, ten druhý poločas budete jezdit. Tam budete hrát tu trávu. Tam budete hrát. Budete zajistit do těla těm hráčům. Nenecháte jim milimetr prostoru. Tam budete jezdit. A ukážete, že ten fotbal hrát umíte. A jestli jste podělaní, tak tady nemáte co dělat. Takže teďka řekne chlapí něco. Kde je balón? Jste natlačení na té straně, balón vlevo, jste všichni vlevo. Oni mají jednoho hráče na pravé straně ve volném prostoru, přihrajou mu to a jde sám. Jak to může být? Tak si důvěřujete a ne, že všichni jsou natlačení na jedné straně, musíte být rozestoupený a lítá balón. Ne vy, balón musí lítat. Vy když si přihráváte, jste natlačení na jednom prostoru a takhle si to tam ťukáte jak na klásku. Samozřejmě vlítne tam hráč, k němu nepřistoupíte, ten to nakopne dopředu a utíká vám jeden útočník. A jediný proto, že ten útočník utíká, protože necháte tomu hráči, nebo těm hráčům, kteří to tam nakopávají, že necháte prostor. Že k ním nepřistoupíte, aby to nemohli nakopnout dopředu. A je potřeba se zajišťovat. Když jeden vyběhne tomu hráči s balónem a uvolní se od hráče, který ho si hlídal, druhý zezadu musí okamžitě toho hráče pokryt. Takže on uteče od hráče, který ho hlídal proti balónu, tenhle ten volný, no tak samozřejmě hráč s balónem mu to kopne. To tam může lítat tak blázen. A k ničemu, tam a zpátky. Zajišťovat se musíte. Hrajte spolu, pak to bude. Oni si to tam 3-4 přihrávají vepředu, vy máte vepředu kozu, Marka, jeden to táhá po jedné straně, druhý to táhá po druhé straně. A když mají dopředu spolu za spolupracovat, tak jsou jenom dva obsazený dalšíma 4 hráčema, jak si to můžou dát. Když ze zadu nikdo nejde, okolo by si to čukli, uvolnili se a šli do šance. Takhle góla hráte. Když nebudete hrát spolu, když budete hrát na solo, hráče a budete si to čukat jak na plácku. Rozestoupit, klajnám, nabízet se, hráč, který odehraje balón, je spokojený, že to úkol, že to odehrál a zůstane stát. Utřečelo, co to bylo za úžasnou pušku, že ten balón vůbec odkop, ještě ho odkopne přes 3 hráče, soupeře a vzadu stojí 4. soupeř hráče, tam nikdo náš nebyl. Odevzdaný balón. To ne, odkop, když ten balón přihraju, to je jedno, jestli ho odkopnu špatně nebo ne, ale okamžitě se nabízím, ukazuju se, takže přihraju spoluhráči a hned se uvolňuji od toho, který mě obsazuje
a nabízím se. Okamžitě se nabízet. To je, když nevidí samozřejmě, ať jsou to vzadu, hráči, který si tam nechají takovýho času, než jim si stoupí soupeř, takhle, protože nevidí hráči, který mu mají si hrát. Ale neuvidí ho, když se nebudete nabízet. Jo, koho tam vidím, ulevený koza trošičku běhá, jo, že tam bývá volný stíleně, ale musíte se všichni nabízet. A když je jeden hráč, ten důležitý, který mu to tam jde, někde ve vohni, okamžitě druhý se musí nabízet klajně, další doprostřed, pořád být volný, odpoutávat se od protihráčů. A když si tě hlídá osobně, tak když přichází ta akce toho balónu, tak mu cuknu, on jde za mnou zpátky a uteču mu. Prostě cuknu, zamatu tělem a jdu před něj. Na té levé straně, ten, co vám tam utíká, ten, co tam střílí ty góly, 3krát, jak přes kopírák, nemám balón, teď sunu na zadek a sedím. Jo, nepokryju ho, kdo tam je ten obránce, který to tam pořád sedí na zadku. Jo, hráč na zadku je k ničemu, nehraje. Jo, tak dobře, je lepší třeba, nepokryl jsem ho, ale musím to ustát na nohách a jít, protože on si stejně musí balón zpracovat, někde se zbrtí a jsem za tu něj. Když ne, dobře, nevyjde, nedá se nic dělat. Ale ve chvíli, kdy se posadím na zadek, tak jsem na nic na tom hřišti. Jo, protože hned se zvednu obrovského času a jsem mimo hru. Jich je ve hře jenom 10 s brankářem. Jeden jim chybí. Vůbec to není u nás znáš, když jsme tam měli do jednoho půlka navíc. Takže do dalšího poločasu. Víc rozestoupený a uvědomte si tu věc, že když je balón na jedné straně, tak se tam nehrnou všichni hráči.